Dobře, takže zdravím vás, vítám vás všechny na OpenAltu, na mé přednášce o Address Sanitizeru, Walgreenu a jejich integraci do netriviálních C projektů. Předpokládám, že všichni ví, co je to C programovací jazyk a pravděpodobně slyšeli, co dělá Address Manager Sanitizer, Walgreen a tak dále. Pokud víte, co je C programovací jazyk C, tak pravděpodobně jste viděli nějaké takové komiksy o tom, jak si myslí lidi, co neprogramují, jak programování vypadá, mačkání náhodných kláves, změny, jak bliká displej. A většinou to není, takže člověk si sedne, něco napíše, je to hotový, ale člověk něco začne opravovat, mezi tím opravovat něco jiného, mezi tím něco rozbije a takhle je to víceméně pořád do nekonečna. Předpokládám, že jste taky slyšeli, že C-čko není úplně bezpečný programovací jazyk. Už jsme tady slyšeli několik přednášek, jak si někdo něco hackuje, něco zbilgí. Ale když se to zbilgí, tak se to pušne, zkouší se to a jede to. A jestli tam jsou nějaké warningy, něco, nějaké nedokonalosti, tak pokud se člověk nesnaží o to vyvíjet bezpečný software, tak to ignoruje často. A pak to je práce toho, kdo ten software prodává nebo poskytuje jako službu dalším lidem. V C lze dělat spoustu škaredých věcí, od overflow, underflow, přetečení, podtečení, používat neinicializovanou paměť, double free, memory leaky, různé nedefinované chování, tam existuje většina těchto věcí. Vede k nějakým CVčkům, nějakým vulnerabilitám. Může to být denial of service, remote code execution, nebo všichni znáte nějaké oblíbené CVčko, které jste slyšeli v posledních letech od Heartbleed nebo nějaké podobné. Ale v Cčku je spousta programů na světě. Celý Linux je napsaný v Cčku a většinu programů, které používáte na vašich počítačích, je taky napsaná v Cčku. Jsou to tisíce řádků kódu, které mají desítky let historie a stále někteří lidé vytváří nové projekty v Cčku, se jim se občas divím, ale děje se to. Takže jedna z možností, která je často navrhovaná, je přepsat všechny programy v nějaké bezpečnějším jazyku, ale to většinou není úplně reálné, protože přepsat 100 000 řádků kódu v Cčku do něčeho jiného, aby to mělo stejnou funkcionalitu, aby tam nebyly ty chyby, které 20 let opravuje někdo a podobně, je v podstatě nereálné. Další možnost je ten kód vylepšit postupně vylepšovat. Když vylepšení není tak, jako by to šlo vylepšit ze dne na den, zbavit se všech chyb, ale dá se pouštět nějaké analyzátory statické, dynamické, které nám pomůžou odhalit nějaké z těchto problémů, o kterých jsme mluvili. Já myslím, že budu mít dost času, tak já vám tady možná zkusím ukázat rychle ukázat nějaké příklady těchto věcí, co jsme viděli. Nebo chcete vidět, jak vypadá memory leak, jak vypadá undefined behavior? Je někdo, kdo chce, kdo nechce? Tak, tady mám pár C-čkových programů. Tady je jeden kus, který používá neinicializovanou paměť. Neinicializovaná paměť je v podstatě cokoliv, jakákoliv proměna, která nemá inicializátor. To je tady ta proměna D v tomto případě. A v tu chvíli, kdy ji inicializuju takto, bez inicializátoru, tak je nastavená na nedefinovanou hodnotu. Pravděpodobně bude nastavená na nulu, ale programovací jazyk vám to nezaručuje. Takže když potom jakoby zkusíme tuto hodnotu číst, tak pravděpodobně to bude fungovat, ale v nějakých krajových případech to fungovat nebude. Můžeme si to zkusit pustit. Doufám, že to bude fungovat. Tady nám to napíše Hello World, všechno funguje. Zbilgilo se to, běží to, všichni jsou spokojení. Další mám tady memory leak nějaký jednoduchý.
Memory leak vzniká tak, že se někde alokuje dynamická paměť, to je v tomhle případě pomocí funkce strdump. Ta se tady alokuje a tady v tu chvíli, kdy tu paměť přestaneme v C používat, tak bychom ji měli uvolnit. Je zde poznámka, že by se měla uvolnit. Neděje se to. Jakoby v tu chvíli, kdy je to jednoduchý program, jako tady toto, tak se v podstatě nic nestane, ale v tu chvíli, kdy tento program běží na nějakém serveru, v nějakém cyklu, tak tato paměť se alokuje stále dokola, až může dojít k obsazení všechny volné paměti, kterou počítač má. Takže já tady to jenom zase spustím, zase vidíme, dostali jsme Hello World, všechno funguje, všichni jsou spokojení. Další tady může být Double Free, to je také oblíbený problém. Je to velmi podobný program jako ten minulý. Zase tady alokujeme dynamickou paměť pro proměnné Next Text, vytiskneme ji a je tady tentokrát, tady máme dvakrát volání free, což je samozřejmě taky chyba. V takhle v jednoduchém příkladě to vypadá jako, že to nikdo nemůže napsat, ale v tu chvíli, kdy ten kód nebo ta funkce má víc než 5 řádků, jsou v vašem programu více než 5 funkcí, tak a nějak navzájem se volají, tak se to může stát relativně jednoduše. Takže můžeme si to zkusit zase pustit. Double free. A tentokrát už se něco děje, tentokrát už nám to řekne, že nastalo double free. Program spadl a skončil s návratovým kódem 234. Tak, ještě tady mám podle mě jeden. Hello, lib. Undefined behavior. Jo, to undefined behavior. Jeden příklad nedefinovaného chování v C-čku je přetečení signed int, čili znamenkového číselného typu. Zde si nastavím jakoby nejvyšší pozitivní hodnotu do proměnné k. Zde přičtu číslo 1, což je nedefinované chování v C, na rozdíl od toho, kdyby to byl unsigned typ. A výsledek tady vytisknu, jak se na to podíváme. Výsledek opět nám tady jakoby nic nespadlo, ale výsledek je něco jiného, než co bychom čekali. Jakoby tam jsme měli nějaké velké číslo, přičetli jsme jedničku a najednou máme nějaké záporné číslo, což může být problém, když očekáváme, že to číslo bude větší než to minulé. Takže to byl jenom takový ukázka, co máme, co za problémy můžou nastat. Teď se vrátíme zpátky k těm dynamickým analyzátorům. Nebo k tomu, co potřebujeme, abychom mohli použít dynamický analyzátor, musíme mít nějaký C projekt. Oni fungují i s jinými projekty než C, ale v C to používám já, a protože píšu většinu kódu v C. Já jsem teda neříkal, jsem zaměstnán v Red Hatu a pracuji na všemožných částech Linuxu a to je v C většinou. Další důležitá věc je, že pro dynamický analyzátor potřebujeme mít nějakou test suitu, nějaké testy, které spouští ten kód, který má nějaké problémy, které chceme najít. A dynamické analyzátory dohromady teda poskytují nějaké vylepšení, ověření toho, že ta paměť, k té paměti se chováme správně, neděláme něco, co není povolené a podobně. Samozřejmě to přichází za cenu, že tam je nějaký overhead CPU a paměti, takže jakoby ten kód, který běží pod sanitizerem a nepoběží nikdy tak rychle, jako když poběží bez něho, stejně tak bude zabírat více paměti. Ještě jednou zmiňuji, že je důležité, že pro dynamické analyzátory je potřeba, aby ten kód byl spuštěný, že na rozdíl od statických analyzátorů, které analyzují zdrojový kód a hledají nějaké cesty v tom kódu podle zdrojového kódu bez toho, aby to spustili, tak tady potřebujeme mít ten kód spuštěný, abychom tyto chyby našli. Teď se teda podíváme na rozdíl mezi address sanitizerem a Valgridem. Předpokládám, že nějaké takové porovnání jste už někde viděli. Když pustíte address sanitizer, většina věcí se řeší během buildu, takže je potřeba nějak instrumentovat ten build, aby se tam
Address Sanitizer nahrál a ověřil všechny ty věci, které během toho běhu jsou potřeba. A potom ten kód a testy stačí pustit jakoby víceméně úplně normálně. Takže tady v příkladu vidíte GCC program, nebo GCC, který přidá F-Sanitize Address. A výsledný program pustíme jakoby, jako jakýkoliv jiný program. Oproti tomu Valgrind, tam není potřeba změna v buildu žádná. Zbuildíme to jako normálně bez změn, GCC, Hello C. Ale kód musíme pustit pod programem Valgrind, který ten běžící program instrumentuje, mění tam, přidává nějaké kontroly a mění, jak se chovají v tu chvíli, kdy narazíme na nějakou boundary té paměti například. To zní jednoduše, ale ne všecko funguje tak jednoduše, když začneme používat něco složitějšího. Příkladem můžou být dynamicky načítané knihovny. Dynamicky načítané knihovny jsou například PKCS11 moduly, které používáme k přístupu k smartkartám v počítači, k přihlašování do počítače, ale například OpenSSL je v tuhle chvíli také celé postavené na dynamicky načítaných modulech, protože nebo OpenSSL 3.0 je přepsané od začátku v podstatě na funkcionalita rozdělená do jednotlivých providerů, jsou tam nějaký výchozí provider, nějaký legacy provider, nějaký FIPS provider, můžou tam být nějaký provideri třetích stran, například PKCS11 zase, a všecko toto je načítáno jako dynamické knihovny. Takže kdybychom chtěli debugovat něco, co běží pod OpenSSLkem nebo OpenSSLkou přímo, tak tady na tohle narazíme a je to potřeba řešit. Jak vypadá z kódu načítání dynamických knihoven? Je to právě ta funkce dlopen. Dlopen vezme jako argument cestu k tomu SO objektu, nějaké flagy a potom pomocí toho handle, který nám vrátí tato funkce, můžeme načítat z toho dynamického objektu funkce, volat ty funkce a pracovat s nimi, jako kdyby byly přímo v našem programu. První věc, na kterou narazíme v tu chvíli, kdy pustíme Address Sanitizer s něčím, co má dynamicky načítané knihovny, tak zjistíme, že RTLD DeepBind nefunguje s Address Sanitizerem vůbec. Je to jakoby jedna z těch flagů, které tady byla ta poslední, takže tím pádem je potřeba buď změnit kód, protože tady tenhle flag pro to testování není zas tak důležitý. Další možnost je přepsat jakoby to volání toho dlopen pomocí LD preload funkce. Naštěstí Address Sanitizer je takový jako milý a píše docela dobré chyby v tu chvíli, kdy se něco takového stane. Takže vám tady napíše, že to je incompatible, je tady nějaký odkaz na nějaké issue a poradí, co máme dělat. Takže když změníme kód, tak už jsme schopni pustit ten Hello World, ale může nastat další problém, pokud například pouštíme nějaký program, který není instrumentovaný, například vyvíjíme nějaký provider do OpenSSL, který máme instrumentovaný přes Address Sanitizer, ale chceme ho pouštět přes nástroje OpenSSL, které nechceme znovu přestavovat a dávat do toho další compiler flagy. Takže v tu chvíli, kdy pustíme naši instrumentovanou knihovnu Hello Lib pomocí Hello DL, který není instrumentovaný, já to můžu taky potom ukázat, tak nám to řekne, že Address Sanitizer musí přijít jakoby první do seznamu knihoven, které jakoby ten program načítá, jinak to jakoby nefunguje. Já to tady zkusím ukázat. Já tady mám nějaký makefile, který něco postaví. A když postavím Address Sanitizer, tak víceméně tady jsou věci, co nám to udělalo. Víceméně tady vidíte command liney F-Sanitize Address. Je tady důležité. A Hello DL, tady mám program Hello DL, což je víceméně ten program, který používá to dlopen.
vezme jako první argument, který dostane a zavolá a najde si v té načtené knihovně funkci v write hello, zavolá ji a udělá deal close. Takže tohle jakoby to, co jsem tam ukazoval v těch slidech, můžeme to zkusit spustit. A zkusím to rychle tady něco najít. Je potřeba to pouštět jakoby přes, já tady používám RealPath, protože když se tam nepoužije celá cesta, tak se to tomu moc nelíbí. Tady vidíme tu chybu, že potřebujeme použít DLOpen z DeepBind, což nefunguje, takže já tady mám upravenou funkci, upravený kód, no DeepBind. No DeepBind, se kterou už... Jo, ještě tady samozřejmě chybí SO, že jo. Tak. Takže takhle, když to pustíme, tak už nám to funguje, protože máme instrumentované oba dva programy. Vidíme tady ten memory leak, o kterém jsme se bavili. Ale když to pustíme jako pomocí neinstrumentovaného programu, tak nám to řekne, že to nebude fungovat, protože nepřišel první. Tak a já tady budu muset zkusit skopírovat tohle, protože to nemám uložené. Ale ne. Takže když tam... jsem neskopíroval, dobře, druhý pokus. A když teda uděláme teda LD preload, načteme libasan, tak by to mělo zase fungovat. Tak. Takže to je první věc, na kterou můžeme narazit v tu chvíli, kdy začneme používat address sanitizer s dynamicky načítanými knihovnami. Další věc, na kterou narazíme pravděpodobně, je, že když to, že ty backtracy nebudou moc užitečný z toho, když z těch dynamických knihoven. Tady jakoby je příklad, tady se volá ten strdup, to jsme viděli, my máme jednoduchý kód, takže se člověk podívá do toho zdrojáku a vidí, co se tam děje, ale tady není napsaný ani jakoby, co to je za tu dynamickou knihovnu, jaký to je soubor, jaký to je řádek, vůbec nic. Takže tohle je způsobeno právě tím, že na konci se volá to dlclose a dlclose funkce, kromě toho, že odnačte tu knihovnu z té paměti, tak kromě toho smaže debug info z paměti a všechny tyhle věci, což potom, když se pouští ten address sanitizer jakoby během runtimeu nazbírá ty informace, co se tam stalo a pak, když se uklízí, tak se tam pouští nějaký annotizer, který k těm adresám se snaží přiřadit ty informace o tom, na kterém řádku, ve kterém souboru tento problém nastal. A v tu chvíli, kdy se zavolá ten dlclose, tak toto už není k dispozici. Takže další řešení, nebo řešení tady tohohle problému je buď odstranit to dlclose z toho našeho programu, což nemusí být vždycky ideální a nemusí být vždycky možné v tu chvíli, kdy například používáme OpenSSL nebo nějaký jiný kód, který nemůžeme změnit, nemůžeme rebuildnout. Takže jedna z možností, kterou se dá toto obejít, je opět použít kouzelné LD preload a pomocí LD preload v podstatě předefinovat tu funkci dlclose knihovní, aby nic nedělala a abychom získali nějaké užitečné backtracy. Další věc, na kterou jsme narazili během posledního roku, že v tu chvíli my v jednom projektu libssh používáme spoustu LD preload funkcí, které v podstatě simulují a celou síť uživatele PAM a v podstatě privilege separation. Bohužel v kombinaci s address sanitizerem to nefunguje úplně dobře, protože tam něco se načítá v nějaké prefázi toho Cčka, je tam nějaký bug v glibc, že nějaké proměnné prostředí se nedostávají kam mají. Takže tohle zatím nefunguje, ale máme na to bug a doufám, že se to nějak podaří vyřešit, abychom byli schopni jako pouštět address sanitizery na dalších projektech. Další věc,
na kterou určitě narazíte, že ne všechny testy ve vašem projektu budou napsané přímo v C-čku. Je běžné, že máte nějaké drivery těch testů, kde pouštíte nějaké binárky s nějakýma argumentama, protože ne všechno jsou unit testy. Příkladem to může být nějaký bash script, který pustí OpenSSL s naším providerem, pozbírá nějaké výsledky a nějaké vyhodnotí. Určitě není dobrý nápad pouštět bash skripty pod address sanitizerem ani pod Valgrindem, protože za prvé to bude pomalý, za druhé tam budou nějaký false positive a možná se to někde rozbije. Takže ideální je vytvořit si nějakou proměnou. Já jsem to řešil, tak jsem si vytvořil proměnou checker, kterou definuji jako v tom build systému a potom ji používám v rámci těch test driverů, když pouštím ten test command, který chci pustit pod tím address sanitizerem. Tohle je důležitý, jako i ten LD preload by, kdyby se bash pouštěl s LD preloadem, kde by byl address sanitizer, tak to už může mít jakoby nějaké vedlejší efekty, nejenom stejně tak, jakoby ten DL close, popřípadě pokud máme nějaké další proměnné prostředí, které mohou ovlivňovat běh z toho bash skriptu, tak jakoby to není ideální. Tady ještě příklad toho fake DL close, jakoby jak se to používá, jestli jste všichni nějak obeznámění, jak LD preload funguje. Tady je příklad toho DL close. Víceméně se jedná o funkci, kterou si definuju, která se jmenuje stejně jako ta knihovní funkce, kterou chceme předefinovat. Můžeme teoreticky z té funkce volat tu originální funkci, kterou ten program čeká, že bude volat. Zbuildíme to do objektu, vytvoříme shared object pomocí GCC shared a když to dáme do LD preload, tak se to načte společně s tím programem. Tady ještě pár poznámek, pokud ty backtracy nejsou ještě pořád kompletní, tak jsou tam nějaké další konfigurační opčny, které jde použít. Já jsem tady nechtěl procházet přes všechno, takže pokud vás zajímá něco víc, tak určitě je to popsáno v dokumentaci. Často narazíme na nějaké knihovny, které mají nějaké problémy s pamětí, které lze jakoby schovat pomocí suppression file. A ještě kromě toho, že máme address sanitizer, tak máme taky ten leak sanitizer, který je integrovaný v address sanitizeru, ale pak jsou ještě memory sanitizer, undefined behavior sanitizer, které nám umožní hledat nějaké jakoby jiné problémy. Takže to můžu ještě, myslím, že stíháme, takže můžu zkusit pustit. Spustit ten stejný kód, který jsme zkoušeli. Teď tu máme všechno zbuildený pod address sanitizerem a v tuhle chvíli nám jakoby address sanitizer neřekne, že je něco špatně, ale když to zbuildíme jako pod undefined behavior sanitizer, tak já to první teda cleanu, zbuildím undefined behavior sanitizer, to je opět fsanitizer, fsanitize undefined, jinak je to louter to stejné. A když to teďka pustíme znovu, já nevím, jestli budu potřebovat to LD preload, budu potřebovat LD preload. Nebudu. No, tak tím pádem to pustíme s tím instrumentovaným. Tak už dostaneme jakoby užitečnou chybu, že nastal runtime error, nastalo signed integer overflow a víme, co s takovou chybou dělat. Ještě jsem tady měl ten jeden, co to tady bylo, undefined behavior, memory leak, double free, no to ostatní už uvidím, dobře. Tak jo, takže ten undefined behavior jsme viděli, memory sanitizer jsme viděli, s tím jsou ještě nějaký problém s tím memory sanitizerem, ale měl by taky fungovat. Takže
Když si to zkusíme zhrnout, jak to vlastně vypadá, a že to vlastně není tak úplně jednoduché to spustit v tu chvíli, kdy máme komplikovanější program. A demo teďka už nebudu ukazovat, ukazoval jsem to průběžně, ale pokud máte nějaké dotazy, tak se pak určitě přijďte zeptat. Teď se podíváme na to, jak vypadá Valgrind. Valgrind má jako velmi podobné problémy. DL Close opět odstraňuje debug info z těch traceů, takže když používáme DL Close, tak opět to můžeme předefinovat pomocí LD Preload, můžeme odstranit to volání té funkce, ale Valgrind má na rozdíl od Address Sanitizeru tím, že to je runtime modifikace toho programu, má přepínač keep debug info yes, který řeší přesně tady tenhle problém a který zjednoduší právě to řešení. Opět nechceme pouštět pod Valgrindem žádné shell skripty, shell drivery pro ty testy, takže opět doporučuji použití nějaké pomocné proměny, kterou budeme používat při volání toho testu. Co je jiného, nebo jaký je rozdíl ještě mezi Valgrindem a Address Sanitizerem, abychom zjistili, jako, proč používat oba, nebo jestli má smysl používat oba. Valgrind je asi tak 10x pomalejší proti tomu Address Sanitizeru tím, že to je jakoby runtime a modifikace, ale může najít jakoby nějaké jiné chyby trošičku než ten Address Sanitizer. Co na Valgrindu nemám rád, je, že je takový ukecený, že tam je, že když pustíme Valgrind, tak to tam vypíše spoustu řádků o tom, že se pouští, že tam je summary, že to je PID, tohle. Takže v nějaké automatizaci nebo v nějakém CI doporučuji používat switch Q, protože pak se s tím mnohem líp probírá těma logama, než když tam člověk musí hledat, jestli tady tenhle výstup jakoby už je důležitý nebo ještě ne. Poslední věc, v čem je to jiné, že Valgrind nemění exit code, pokud najde nějaký error. Pokud teda samozřejmě kód spadne, nebo ten program spadne, tak ten exit code je nějaký 255 nebo něco, ale pokud je tam jenom nějaký memory leak nebo něco, tak Valgrind vesele vrátí nulu a opět v nějaké automatizaci v CI se to hůř detekuje. Takže se dá říct, že Valgrindu, že chceme exit code 1, pokud najdeme nějaký problém. K tomu, jak to pouštět, jak jsem už zmíněval, zase by doporučuji nějakou tu proměnou checker, která se nastaví v tom buildu, když je to, chceme buildit s Valgrindem, s Address Sanitizerem, tak tam bude nějaká proměná checker, když děláme normální build, tak checker bude prázdný a test se pustí, jakoby kdyby tam nic nebylo. Ještě poznámka k Valgrindu. Teď jsme se bavili víceméně o memory checku, což je o čem je tato přednáška, ale Valgrind má hromadu dalších toolů, které umí dělat hromadu dalších věcí, o kterých se taky teď nebudu bavit, ale pokud by vás to zajímalo, tak mě dejte vědět a určitě můžeme něco dát dohromady příště. Tak, to jsme teďka prošli, jakoby, jak to samo o sobě funguje, ale všichni víme, že žádný projekt není a velikosti 3 C-čkových souborů, na který si člověk napíše makefile a pustí vám to takhle z terminálu. Takže většinou projekt má nějaký build systém. Nejčastější je stále autoconf, nechápu proč, ale je. A pak jsou nějaké další systémy, o kterých taky nemám vyzkoušený všecko, ale používal jsem CMake na integraci s Valgrindem, takže k tomu aspoň nějaké hinty mám. Ale autoconf, o tom se tady můžeme bavit. Autoconf má makro v autoconf archivu pro Valgrind, které přidávají jako jednoduché switche enable Valgrind, check Valgrind memcheck, make cíle a víceméně vytváří tu proměnou Valgrind, která lze potom použít jakoby v těch test driverech, abychom pouštěli ty naše tooly. Já jsem si to přepsal pro svoje použití jakoby tu proměnu na checker, abych to mohl použít stejně s tím Address Sanitizerem, ale víceméně ta logika je stejná, že někde v těch makrech se vytvoří nějaká proměna Valgrind podle těch parametrů, jak to definujeme a v tu chvíli, kdy se pouští ty testy, tak se tady tato proměna prefixuje před ty invokace těch testů. Pro Address Sanitizer zase je dobrý mít nějaký configure switch, kde se enable Address Sanitizer, který víceméně nastaví tady tyhle flagy. Opět v tu chvíli, když máme dynamický knihovny, jak je potřeba si nějak připravit tu proměnou checker
a pak ty testy v podstatě pustíme úplně normálně, jako by předtím, pustíme make check a víceméně hotovo. To podobné je, co jsem už zmiňoval, je, že musíme změnit invokaci těch toolů. V tu chvíli, kdy máme jenom unit testy, tak je to v pohodě. V tu chvíli, kdy máme nějaké složitější tooly, které potřebujeme otestovat, tak to musíme změnit. Samozřejmě nejde používat zároveň Address Sanitizer a Valgrind. Když jsem to ještě nezmiňoval, tak to explicitně zmíním. Každý nějak jinak instrumentuje tu běžící binárku a oba, když spolupracují, nebo když by běželi zároveň, tak to moc nefunguje. Pokud byste chtěli nějaké příklady, tak tady mám příklady, kde jsem integroval do autoconfu Valgrind nebo Address Sanitizer do projektu OpenSC a PKCS11 Provider. Já vám potom někam dám ty slidy, takže by měly být k dispozici s odkazama. Druhý příklad je ten CMake. CMake má memcheck support v C-testu, ale je takový podivný. Je tam k tomu dokumentace, když se dá test action memcheck k C-testu, tak to pustí ty testy pod Valgrindem nějak. Jsou tam konfigurace, které vlastně nefungují. Je to hlavně dělané pro nějaký ty enterprise věci, nebo já nevím, jak se tomu přesně říká, ale tam jakoby ten C-test je nějaká služba, kterou můžete pouštět v rámci toho CMake buildu, ale jakoby ty command line tooly se chovají trošičku jinak a trošičku méně intuitivně, takže třeba přepisování nebo definici suppression file tam není úplně jasná, je to potřeba poslat na command line toho C-testu a tak dále. Takže tady je potom taky příklad, taky to asi teďka nebudu otvírat. Pro Address Sanitizer building a linkovací flagy lze poskytnout třeba přes CMake build type a opět pustíme testy jako běžně. Ale v tuhle chvíli tam s tím LD preloadem v libssh, kde používáme CMake, máme trochu problémy. Jak jsem zmiňoval, ten glibc bug, takže v tuhle chvíli to ještě nefunguje. V tuhle chvíli v CMakeu v libssh mám jenom toho Valgrinda. Tak, to je pomalu všecko, co já tady mám. 32 minut, takže ještě vám můžu ukázat chvilku potom ty demo nebo nějaké dotazy, jestli budete mít. Že pokud máte nějaký upstream projekt nebo nějaký projekt, který používá někdo jiný než jenom vy, tak určitě můžu doporučit nějaké statické, co znáte statické analyzátory, ale můžu doporučit určitě ty dynamické. Pokud se snažíte nějak zvýšit kvalitu kódu, tak určitě je dobré ty sanitizery kombinovat s nějakým fazováním. O tom taky můžu něco povykládat, o OSS-FAS infrastruktuře. A když vyřešíme tady to glibc issue, tak pravděpodobně budeme moct posunout to testování libssh dál. Tak, to je teďka všechno ode mě, takže máte nějaké dotazy v tuto chvíli? No, ta mikrofon už běží, snad. Raz, dva. Wow, pardon. Funguje? Ne tak blízko. Jasně, zdravím. Máme nějakou variantu pro Windows C platformu? Já vím, že to je těžká otázka, jenom den ráno jsem to řešil a našli jsme jenom nějaký Intel, který trochu něco ukázal, ale rozhodně ne to, co třeba dokáže Valgrind a tak. Popravdě nevím, co je jiného na Windows, co by nešlo poznat na Linuxu. Jakoby jde o to, co hledáte za chyby na Windows. Potřebujete jenom, aby to běželo na Windowsu, ten kód by měl být funkční podle toho C specifikace nebo podle C, a měl by být schopný běžet jak na Windowsu, tak na Linuxu, pokud je napsaný nějak multiplatformně a potom je v podstatě jedno, jestli to pouštíte na Windowsu nebo na Linuxu. Ale jestli to je jako kód přímo pro Windows, tak už asi 15 let bohužel nepoužívám Windows, takže nevím, bohužel. Tak nějaké další dotazy? V
Zdravím. Já mám dotaz. Dělá Fedora něco jako OSS Fuzzing, jako v podstatě, nebo Red Hat jako takovej v podstatě na svým kódu, aby to nebylo založené na Ubuntu, to v tom podvozku nebo něco. V podstatě nějaký předpřipravený fuzzing na nějakých jiných distribucích, než to Google nachystal? Jde to, nebo dělá to někdo? Nevím o tom, že by se něco takového dělalo u nás. Já používám jako v upstream projektech ten OSS Fuzz od Google, který je samozřejmě postavený na těch Ubuntu imidžích nebo něčem, ale mělo by to jít jakoby postavit na jakýkoliv jiných imidžích. Jakoby problém je ale ta infrastruktura a ten výpočetní výkon, který někdo do toho musí jakoby investovat. Já nevím, kolik do toho dává ten Google, aby běžela ta OSS Fuzz infrastruktura, ale myslím, že to není určitě zadarmo, protože tam víceméně kontinuálně běží fuzzing několika tisíc open source projektů a ty chyby to prostě nachází. Takže já jsem někde teďka viděl, myslím, že v dokumentaci právě toho OSS Fuzzu nějaký Fuzzlight nebo něco, že si to, nebo ne, nějakou dokumentaci, nevím, jestli to bylo u OSS Fuzzu nebo u GitLabu, nebo někde, jakoby, jak postavit si nějaký cluster, mini cluster, který bude dělat jakoby ten continuous fuzzing. Ale nechtěl bych to asi dělat. Jo, takže otázka je, jako jestli je potřeba ten continuous fuzzing, nebo jestli stačí to prostě nějak pustit na nějakém laptopu bez víceméně nějakého toho continuous. Já si myslím, že jakoby ten fuzzing vždycky začíná z nějakého toho korpusu, který tomu fuzzeru poskytneme. Ten korpus je buď vytvořený na základě toho, co vývojář si myslí, že by to mělo nebo nemělo zvládnout za vstupy, anebo je založený na nějakých jako regresní testování, takže jako na nějakých předchozích vstupech, které byly problematické. A ten continuous fuzzing víceméně jednou za čas buildí ten image, nacpe do toho ten základní korpus a pak to nějak běží. Takže ano, asi by to šlo si to pustit i na tom svým počítači. Já mám OSS Fuzz branch, která mě běží s podmenem, protože samotné OSS Fuzz tooly neběží s podmenem, vyžadují Docker. Takže kdyby tě zajímalo třeba aspoň tohle, tak ti to můžu klidně dát. Měl jsem, zavřeli mě ho. Takže Asi by to bylo užitečné, ale je tam prostě potřeba nějaké té režie, že člověk prostě nepustí to jednou za čas, jednou za rok, ale prostě pustí ten fuzzing, pak nějak pozbírá ty výsledky, updateuje ten korpus a takhle jakoby nějak musí iterovat. A když má ten continuous fuzzing OSS Fuzz, tak tady tohle se děje automaticky a nemusí to řešit. Určitě jakoby pro ty jednoduchý tooly nebo jednodušší programy si to stačí pustit lokálně v nějakém kontejneru nebo úplně lokálně a minimálně nějaký základní věci by to mělo být schopný najít. Dobře, tak další dotaz. Aká je situace v programování pro embedded systémy? Dá se použít sanitizer nějaký například v cross kompilatore pro ARM? To je určitě dobrá otázka. Ale nemám s tímto žádnou zkušenost v tuhle chvíli, jako já pracuju víceméně na normálních procesorech pro normální věci, normální počítače, takže bohužel nevím, jak to funguje, ale předpokládám, že nějaká možnost asi bude. Jestli někdo z publika má odpověď, takže bohužel nevím. Že to souvisí s tou předchozí otázkou, že když to člověk dělá sám, tak to může dělat na atypických architekturách. Ano, ale jakoby na té atypické architektuře potom musíte mít zbuilděné ten Valgrind nebo ten address sanitizer. Asi by to mělo být reálné si zbuildit address sanitizer pro ARM, cross-compilovat a pak to pustit jako všecko dohromady. Ale zase na těch embedded systémech
už je dost omezená paměť, dost omezený výkon, takže když to pojede dvakrát, třikrát pomalej, tak už to může být jakoby nezvládnutelné, nepraktické a tak dále. Dobře, ještě nějaké dotazy? Tak jestli nejsou žádné dotazy, tak se zeptám já. Tady se. Mě zaujala ta ukázka, že vlastně vy tam pouštíte nějakým způsobem a nebo tam se používá ten LD preload, já moc nevím jak to funguje a prostě zajímalo by mě víc podrobnosti o tom, jakým způsobem udělat jakoby wrapper na nějakou knihovnu typu ten socket a používat to. Ty jsi to tam jako naznačil, ale na mě to bylo moc rychle. Jo. To jsem proletěl rychle, dobře, takže já tady můžu ukázat, co tady je. Já tady mám fake DL close, což je prostě jednoduchá čtyřřádková funkce, čtyřřádkový C soubor, který includne něco, definuje funkci DL close, která normálně, no tady to neukážu, která je normálně v nějaké jiné knihovně a definuje jejich, jako její chování, což já tady mám zjednodušený, udělaný, že prostě jenom return 0, což je jako return success, což stačí tomu programu, aby byl spokojený, aby ho nemusel měnit. Když otevřu dlclose, jakoby normálně dlclose je funkce dlfcn a víceméně tady má jakoby tenhle předpis, který jsme tam viděli. A něco dělá. Takže víceméně DL close, nebo no, ještě otevřu tady makefile. Jak to tady buildíme. Je to tady takový zprasený, ale funguje to. No, nemám tady LDL. Každopádně, když se buildí něco s DL openem, tak pravděpodobně by se mělo použít tady LDL, aby se nalinkoval a dynamická knihovna pro tady to linkování sama o sobě. Jak se to buildilo, to jsem tam ukazoval. Fake DL close, tady v podstatě GCC. Jediná věc, co tam je potřeba, je podle mě tady ten FPIC, což znamená, že je to, jak se to jmenuje? Position Independent Code, protože my to potřebujeme, aby ten dynamický loader to byl schopný někam nastrčit před tu, před tu opravdovou knihovnu a aby to nebylo někde fixnutý na nějaké konkrétní adrese. A druhá část je teda buildění z toho očka, zbuildíme ten SO objekt pomocí dshared. Tak a když to potom pouštím jakoby s tím LD preload, tak LD preload víceméně říká dynamickému linkru, že předtím, než jakobyste načte ta binárka do té paměti, tak načti ještě tady tyhle dvě binárky. Nebo tady v tuhle chvíli je to jedna binárka, ten lipasan. Já tady ještě zkusím se vrátit. Já to tady zbuildím zase ten asan. A tady někde zkusím ještě ten LD preload, ten příklad, jak jsme tady dělali. Tady nemám. No, tak tady mám jenom tady tenhle, dobře. Tak já tady ještě zkusím dát ten double free třeba, ten jsme ještě neviděli běžet podle mě, ne, jsme viděli běžet SO. Když ho, ne. Hello, lib, double free. Tak. Takže tady máme takový krásný backtrace tu chvíli, kdy to pustíme. A víceméně takhle, jak jsem to pustil, znamená, že nám to říká, hele, pusk tady tu binárku hello DL non-instrumented a předtím načti tady tuhle knihovnu. A v tu chvíli, když se to tak, nebo já taky nevím přesně, jak to funguje v těch detailech, ale víceméně, jak se ten dynamický linker načítá, prvně tu binárku, normálně načítá tu binárku a v té binárce má napsaný, jako jaký knihovny to potřebuje, tak víceméně to předsedí tady tyhle knihovny, které tomu nacpeme. A v tu chvíli, kdy je tam nějaká funkce, která je poskytovaná více knihovnama, například tady ten náš fake DL open, tak podle mě ten dynamický loader bere tu první funkci, která se tam objeví v tom seznamu. My používáme jakoby ten
třeba v Socket Wrapper, v tom testování LibSSH. A Socket Wrapper je víceméně taky jako LD Pro knihovna, jak jsem to ukazoval. A víceméně se konfiguruje pomocí proměnných prostředí. Takže víceméně pro Socket Wrapper my si tady definujeme nějaký adresář, do kterého bude ten Socket Wrapper psát. Nastaví se tady nějaký výchozí interface a pak pustíme tu aplikaci, kterou chceme pustit pod tímhle wrapperem. V tu chvíli, kdy člověk potřebuje debugovat nebo testovat nějaký program, který potřebuje komunikovat přes síť, komunikovat, používat nějaké netriviální věci, bez toho, aby měl jakoby přístup k rootovi, tak je to jako velmi praktický. My to používáme při testování LibSSH, protože v podstatě můžeme pustit SSHD server bez toho, abychom měli práva roota, práva na to používat change root, práva na nastavení, jak se tomu říká, privilege separation pomocí secompu a takové věci. Stejně tak tady tyhle wrappery vytvořil vývojář Samby, takže víceméně celá Samba je testovaná pomocí takovýchhle wrapperů, protože Samba je taky prostě kopa nějakých síťových aplikací, které potřebují přístup úplně ke všemu a to testovat nějak, jako unit testovat nebo v nějakých kontejnerech testovat je v podstatě nereálné bez toho, aby něco takového existovalo. Takže tady tohle byl Socket Wrapper a potom má jako například UID Wrapper víceméně má nějaké proměnné prostředí, které přepisují víceméně ty funkce get UID, set UID a takové, takže víceméně tady si nastavíme proměnou UID wrapper root a víceméně to přepíše proměnou get UID, která vrátí informaci o tom, že ten uživatel, který běží, je root. A tohle většinou aplikacím stačí. Takže je to takový jako levnej container, levnej docker, ale bylo to tady před tím dockerem, před kontejnerem a trošičku dřív a jsme s tím nějak spokojení. Dobře. Tak jo, tak myslím, že končíme. Nebo ještě nějaké doplňující dotazy, nebo ještě někdo má nějaké rychlé dotazy? Jestli ne, tak děkuji za pozornost a pěkný zbytek dne.